Na malém rynečku stojí pod podloubím krám. Prodává tam majolenka sůl, pepř, dymián. Jednou tam k ní do krámečku přišel mládenec. Koupiti si pro kanárka za 2 semenec. La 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 la. Koupiti si pro kanárka za 2 semenec. Potom o svém kanárkovi vyprávěl jí moc. A než jí to dopovídal, byla temná noc. Majolenka drobátko se napřed styděla a pak řekla, že prý by ho ráda viděla. La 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 la. A pak řekla, že prý by ho ráda viděla. On jí řek, by k němu přišla, kdy jen bude chtít, že prý bude kanáreček velkou radost mít. Majolenka zarděla se skoro po uši a pak řekla: Pane Alois, to se nesluší. La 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 la. A pak řekla: Pane Alois, to se nesluší. Nepřestával naléhati ani na chvíli, až se spolu naposledy přece smluvili. Ona řekla: Dneska večer se k ním podívám. Počkají jen, pane Alois, až si zavřu krám. Tra la la, tra la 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 la. Počkají jen, pane Alois, až si zavřu krám. A když k sobě do komůrky pan Alois jí ved, kanárek hned povyskočil, zašveholil hned. Když se jí pan Alois zeptal, kdyže přijde zas, řekla: Zítra, pane Alois, zase v tenhle čas. Tra la la, tra la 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 la. Řekla: Zítra, pane Alois, zase v tenhle čas.